Čau lidi, já vás vítám, je tady tak trochu tmo, ale jako, je to opravdu, tady jako se vůbec nevidíme, ale já trochu na světlo. No a vlastně chci povídat ještě o Centrál Kladno, že jako je to super. Hlavně teďko tam udělaný žirafu, ten nový koutek. No a vlastně tam já chodím, ale je to tak vlastně pro děti, ale jestli tam skoro nemají, ale přibývají tam věci, přibývají. Hlavně je tam to 5D, no a jednou se to teda rozbilo a to bylo dneska. A dneska tam taky jdu. Teda včera se to rozbilo, promiň. Jo, a dneska tady tam jdu, takže já možná natočím video, jo? Takže díky. A hlavně natočím to video a dívejte se, prosím, já vás prosím, abyste se dívali na mé videa, protože nemám moc odběratelů a chci aspoň, aby jsem dosáhnul 50 odběratelů. Ne, nechci moc jako YouTube tlačítko, ale jako, no, nechci, ale moc jako, nechci to vyhrát, nechci, ale jako můžu, ale to udělám tak za 10 let, to už asi nebudu žít, já budu. Takže já se s vámi loučím a nezapomeňte se dneska večer v 7 hodin budu natáčet video dne, jak ve škole říkají, dne 10.11.2015 7 hodin natáčení videa, hodně videí, tam bude hodně videí, bude to rozdělený a hlavně bude to rozdělený a bude to dobrý hlavně. Tak díky, tak čau, bambino!